Martin Pospíšil, jeho kvalitní balón, Grigar jen vyboxoval před sebe, další rána, je to gól! Tak nevýrazný výkon Tomáše Grigara je opět podpořen, protože tenhle center nebyl z kategorie nejtěžších pro brankáře, ale Grigar vyboxoval pár metrů před sebe, z čehož rezultovala rána ze druhé vlny. Horko, těžko se tam Grigar dostával k míči a Ruslan Mingazov je autorem opět rozdílové trefy.